Dva pokusy odvrací nebezpečí. A zározit naopak na druhou stranu může Rachel Bazur. Hezky si nabíhal David Klaassen, teď už ale hráči a jak se předu stojí. Anwar El Ghazi a jeho pokus 2-0. 67. minuta, opět pochvala pro Richarda Bazura. El Ghazi to trefil parádně, to nabíhal David Klaassen, tam se dal dát balon. Ale Bazur to vyřešil po svém, hezky předal na El Ghaziho. No a tomu si pak dal záležet. Třetí gól pro El Ghaziho v nové sezóně. Krása. To je Bas Nijhuis. Sanogo to tentokrát udělal velmi dobře. Václav Černý také, Šene. A ještě z toho je příležitost, kterou má znovu Anwar El Ghazi. 3-0 pro Ajax Amsterdam. Ty měl Václav Černý, který poslal balona Lasse Šeneho, ten věděl o El Ghazim. No a ten si počínal velmi podobně jako před svým prvním gólem. Znovu nechal hráče přeběhnout, potom do protipohybu golmana Kosta se Lamprua trefil, jak vedno Lamprusy šáhnu na míč.